Takže zde vás frikajte tomu nový videa. V tomhle videu se podíváme na další můj starý svět. A tentokrát je to vláček, to kámo každý staví, ale je to takováhle zdráha. I prostě jestli tady někdo je, kdo z vás nestaví takovýhle vláčky v Minecraftu nikdy, tak mi napíše do komentářů. Taková cestička tady po tom světě. Mohl jsem to v tom podzemí víc vyzdobit. Jo, aha, tady takový skokánek, jo, no tak to je nádhera. Tak co pak tady je? Jo, já tady jedu v řece. Tak krásný výhled. Mně se líbí, jak tady mám všechno postavené z těch gold bloků a emerald bloků a tady i diamanty, ježiši. A to na začátku byly iron, jo. To je úplně takový ten krásný svět. Kámo, proč jsem tady měl další vozík? Jsem ho radši zničil. Tady jako takový pomalý jezděníčko, já teď dám, že I byl den, aby nepršel. Tak jedem, no tady takový krásný ježděníčko, no. To je úplně výborný, výtečný. Já ani nevím, jak je dlouhá tady ta mapa. Ježiš, to je tady takový... Co to je, toto? Kamo, mě zajel. Prostě vozík do toho, já to tady nemám vůbec pošéfený, ty kokos. Tady mi to nějak nefunguje, já si tady opravím. Musím najít gold bloky. Tak, já si tady takhle krásně opravím. Já to nejme, nebo ne, víš co, prdím na to. Já teď budu normálně si dám nový vozík a budu pokračovat, to je trochu mínus. Však já mám vozík v inventu. Jsem takový postiženec. Já doufám, že tady nebude na každý zatáčce takhle. Ne, tady to vypadá, že už to je v pohodě, ježiš, to je rychlost. Tady jdem i do vesnice, jo. Mně se líbí, jak tady mám emeraldy v té vesnici, jako pro ty vesničany, že to musí být úplně boží. Jak vidí, kam tady tolik emeraldů, oni úplně musí na tom slintat. No slintat, nevím, jako, ale to musí pro ně být mega pěkný. Tyjo. Kámo, a to muselo teda hrozně dlouho postavit. Vem si, že to, co já tady ujedu za 5 vteřin, tak já jsem třeba stával 5 minut. Protože já jsem vůbec neuměl hrát ten Minecraft. Tady to je taková spirála, jo. To je pěkně dlouhá spirála. Tak jedu už první kolečko a už mě to nebaví. Jinak se vám omlouvám za můj hlas, protože jsem teď nachlazený, mám chřipku a tak, no. A tak jsem to rozpustil. Jasně, já nemám napájenou kolej. Tyjo, já jsem se to snad neprojížděl, ty vole. WTF. No dobrý, pokračuji. Ale opravdu to nebudu, stejně to je nějaký můj kámo starý. Tam je další nenapájená kolej. Ale přejedu ji, tak asi dobrý. Teď jedu dále. Creepři. To se má asi jezdit v survival, protože všude za mnou. Co to je, kámo, hliněná brána. Jak je prašná brána Kámo, zase to tady nemám napájený prostě. Co se mnou je? Já jsem postižený dítě, kámo. No, ale tady jedu. Tyjo, tady se blížím tomu začátku už. Mě říkají, že to je tak kratoučký. Já jsem myslel, že to bude delší. A tak co, jsem zatím hlavně na 4. Takový jumpy, jo. No tady takový, no, ježděníčko, no. Tady je hezky drncalo. Ty mezi stromama, tady jedu zase přímo do stromu, tam mi to zase nenapájelo. Jo, já jsem nezbeda. Nezbeda, nebo já jsem si tu trať totiž ale asi nejel, protože jako mi to tam na těch místech já jsem vystoupil, jo. To asi podle mě mělo jako spadnout. Asi je dolů, no, jak to teď ale nefunguje. Asi musíš takhle nacouvat zpátky. A teď to spustit a jedeš od znova.